Hned dvě důležitá výročí si v roce 2018 připomněli dobrovolní hasiči z Krupky na Teplicku. To první se vztahuje k samostatnému sboru dobrovolných hasičů, který vznikl v roce 1873. Slaví tedy 145. výročí. Před 20 lety město zřídilo také poloprofesionální jednotku, která spadá do kategorie JPO2. A takováto významná výročí si zaslouží pořádný dárek. Tím se stala z brusu nová cisterna Scania. Zajímá mě na úvod, kde ji dobráci z Krupky nejvíce využijí a k jakým zásahům vyjíždí nejčastěji. Takže naše jednotka hlavně působí tady v působnosti města Krupky, pro město a samozřejmě občany města Krupky. Máme tady poměrně rozsáhlý rajon hasičský, včetně města, že jo, včetně hor tady, co máme lesy přilehlý a podobně kopce, takže tady ta nová cisterna vlastně nám bude sloužit k tomu, aby jsme zrychlovali časy. Stará technika samozřejmě, starší technikou se zjelo hůř, bylo to velký opravy a zaplať pánbu, jak se říká, po 20 letech právě k tomuhle tomu výročí, že teda jsme získali tuhletu cisternu, tak se nám samozřejmě zvýšej a zlepšej, zokonalí se nám zásahy a vlastně dojezdové časy. Když to shrnu, tak naše jednotka bajvačko cirka 120 výjezdů za rok. Převážně se teda jedná o výjezdy technického rázu, to znamená dopravní nehody, byty, odevírání bytu, pomoc starším občanům, že jo, vlastně i tady jsme součinnosti vlastně s městskou policií, se záchrannou službou, na vyžadání jedeme. Nejsme tady opravdu jenom proto, že tady jsme jenom hasiči, ale jsme tady hlavně pro občany našeho města. Slavnostnímu předání nové Scanie předcházel den otevřených dveří. Návštěvníci si mohli prohlédnout prostory hasičské zbrojnice. Přijeli také kolegové z okolních měst a obcí a došlo také na ocenění současných i bývalých dobráků, kteří byli nebo jsou členy sboru. Poté se pozornost přenesla k nové cisterně, která se dočkala slavnostního požehnání. Starosta města, pan Zdeněk Matouš, pak prozradil, kdo se na pořízení vozu podílel. Tak toto auto za mnou stálo 7 250 000, byl tam souběh dotací, byla dotace od hasičského záchranného sboru, jeho generálního ředitelství a pak taky dotace od krajského úřadu a zbylé financování zajistila obec. Bylo to rozděleno 2,5 milionu HZS-ko, 1 250 000 kraj a zbytek obec. Krupští hasiči prozradili, že o vytouženou cisternu bojovali několik let. Výrobce cisterny, polská firma VIS, vyšla krupským dobrákům vstříc ve všech požadavcích. Výrobce tohoto nového hasičského vozidla je polská firma VIS. Vozidlo je postaveno na podvozku Scania P480, vozidlo je v provedení 4x4. Součástí oslav byla také valná hromada SDH Krupka, jejíž součástí bylo předání mnoha ocenění. Mimo jiné také předání pamětních medailí města Krupka a sboru dobrovolných hasičů Krupka, čestná uznání i medaile svatého Floriana. Dárkové koše si pak odnesli dlouholetí dobráci, kteří slaví významné životní jubileum. Ocenění se dočkali také němečtí kolegové z Geisingu, kteří s krupským sborem spolupracují už od roku 1964. Ti také českým kolegům předali speciální naviják na novou cisternu. Téměř všechna vyznamenání předával za město Krupka jeho starosta, který je od svých 7 let také hasičem a který si práci dobráků velmi cení. No, znamenají pro mě celý můj život, kamarádství, parta, zážitky, prostě to, co život přináší, a hasiči u nás v Krupce mají dlouholetou tradici. Vyrostly tady mistři republiky, vyrostla tady řada profesionálních hasičů, kteří se tím živili. Takže je to prostě, je to víra, je to něco, jako čemu věříte a co vám dává smysl.